Dneska to moc, vítejte u mého prvního videa na novém kanále. Babička s dědou a s Lukasem šli tam do obchodu do kup. Já vám ukážu tak. ten obchod. A tady na unboxing s, týhlo, s touhle čepicí. To je část unboxingu. Pak toto nevím, či je. To je asi Honzovo. Nemám ponětí. A tohle je tohle upozornění, že je prostě jsem moc rád, že mě pozorujete, sledujte mě i nadále. To je jenom info, takže na toto video nemusíte dávat like, ani dislike, ani ne nemusíte dávat od no odběr byste mohli dát, jako. Ale jako prostě like a dislike a takové tyhle tý sdílení dávat moc nemusíte, ale... Pro tohle info by to stačilo, nic krásně. Já se loučím.